Další, co bych měl vyřešit, je, jak načtu program. Jakože ten pro ten brain fuck. To znamená, bylo to nějak takhle. Budu si muset počítat, kolik jsem provedl operací, super. Počáteční je 0, to mám vyřešené, to řeší páska. Data pointer, no to je ta pás, to je taky v pásce obsažené. Takže délka vstupu a počet řádek. On nikdy nebude číst ten dolar. Jestli si to dám dobře dohromady s tím, že toto. Potřeboval si napsat nový entry point, který udělá to, že readline split map int. Jo. Takže co dělám blbě? Super. Stop string. To tady nabízí.
Jo, teď to projde. Takže je potřeba takto. Tak. Zkusil arena tady. To projde. Jo. Tohle je to, co tam chci mít. MN, super. Tak, teďka je to jeden řádek. Takže input je konzola readline. A program je to přečíst všechny řádky a pak je spojit, anebo možná bych se mohl inspirovat. Vrací následující znak nebo zapojené číslo.
To by se dalo. A počkat, co je to vrací enty, jo? Ha. A jak udělám z intu znak? By se dalo vytvořit něco pomocí toho take whileu a udělat z toho pola. Protože já potřebuju skákat. No. Ne. Funkce sekvence vrací sekvence. Tu. Tu array to list. Super. A teďka ty sekvence je možný psát pomocí nějakých takových těch generátorových výrazů jak v Pythonu. Tak. A to se dozvím tady, jak to udělat. Jo. For i in.
Jako to není minus jedna. Proč? Read, samozřejmě. Nezavolám. Tuchar. Teďka si z toho udělám. Můžu dělat toto? Ne. Nečekaně. Vypadá takhle líp? Nevypadá. Tak, to nechám takhle. Tu hraj. Super. A teďka... Dám něco jako run. Program input steps. Tak, tím pádem. Takže páska. A teďka se teda budu muset udělat funkci run. Program. Tady budu potřebovat index do toho pole s programem. Ještě jako... Takže program... IP jako instruction pointer. Vstup. Vytněme program pointer. Input pointer. I když on může vypisovat, že něco. Input bude jenom žrát. Tak ten můžu postupně zkracovat. Pokud něco přečte, tak to znamená sebrat to ze vstupu. On nemůže vracet zpátky na vstup. Tip, steps. Dobrý. Tak run. Je. Tak. Co ti nezdá? Jo, aha. Tak to mi to projde? Ne. Takže by mě zajímalo, jak
fungují pole v F-sharpu. Takže je to opravdu tečka závorky. Tak, teďka tady budou nějaké ty příkazy, který to teda jako má rozpoznává. To jsou tyhle. Tak může vrátit třeba, co já vím, pětku. Takže F-type int, jo, protože jsem řekl, že je to int array. To charary. No. A pak tam budu mít, že tak, tohle to je v podstatě nuda, to všechno budu muset naformátovat. Tady si člověk říká, že by občas bylo dobré naučit se nějak, nebo mít nějaké to, který umí makra, ty blbosti. Protože no a poslední, když to nesedí.